zdraví z zakladatel projektu Fotbal netradičně a autor knihy Pohled do hlavy Joseho Mourinha Lukáš Práža. Pokud si tady nový a miluješ fotbal, tak hned nám hoď odběr, ať už ti neutečou žádná fotbalová videa. Ale teďka už dost o mě a pojďme se podívat na to, co jsem si pro vás dneska připravil. Dneska se podíváme na ofenzivní trio BBC, respektive rozebereme si, proč útoční trojzubec Benzema, Bale, Ronaldo už nefunguje tak, jak dříve. Samozřejmě jsou tam nějaké zranění, ale není to jenom čistě kvůli zraněním. Je to i nějaký herní styl, určitě by se to takhle dalo říct. A nejenom, že se rozebereme, proč to nefunguje, ale zároveň si ukážeme i varianty, jak by Real mohl posílit a stát se trochu více nepředvídatelným týmem. Tak se pojďme podívat, co jsem si pro vás dneska připravil. Po příchodu Suareze do Barcelony se rozjela nekonečná debata mezi fanoušky Barcelony a Realu. Která trojice je vlastně lepší? MSN nebo BBC? Jo, a mohli jsme vidět nekoneční diskuze o tom, že tyhle jsou lepší, anebo tyhle jsou lepší. fanoušci svých klubů byli zarytě přesvědčeni, že právě jejich trojice je tou lepší. Ale uběhly něco přes dva roky a už ani jeden vůbec prakticky neexistuje. Z mého pohledu se trojzubec Barcelony stal možná jedním z nejlepších v, úplně v historii, což jsem už vysvětloval v dřívejším videu, ale ani barcelonský Turismus nedokázal vydržet, protože odešel Neymar do Paříže. Hvězdné trio sice pořád kope za ale myslím si, že už teď je možná <laughs> na místě říct, že se útoční trojzbec BBC rozpadl. Už jenom fakt, že podceňovaný Paulinho, dal víc gólů než všichni tři dohromady, pff, je až, až, směšný, bych řekl. Každopádně je to jenom jeden z mnoha faktorů, který dokazuje, že trojzubec BBC už zkrátka nefunguje. Ano, sice všichni tři pořád kopou za reál, i když <gry> kopou. V případě Bayla jsou spíše zapsáni na soupisku, než že by reálně hráli, ale výkonnostně už tahle trojice zkrátka nefunguje. Jak jsem říkal, Bale stráví více času na marotce než na hřišti, zatímco výkony Ronalda s Benzemou mají sestupnou tendenci. Takže z mého pohledu je pro budoucí úspěch Realu nevyhnutelný, aby se BBC rozpadl. To znamená z mého pohledu možná trochu razantní krok, ale za mě prodej Bela a Benzemy. S tím, že OK, možná to teďka může znít trochu crazy, ale myslím si, že tohle je krok, který by Realu mohl prospět a možná i samotným hráčům. Ale v tomhle videu si ukážeme, jak by je Real mohl nahradit. Nejdříve se ale podíváme, v jakém rozestavení momentálně Real nastupuje. Na obrázku teďka můžeme vidět, že nastupují v rozestavení 4-1-2-1-2 neboli Diamant 4-4-2. S tím, že drtivou většinu sestavy mají hodně, až bych řekl, excelentně obsazenou, ať čiž to jsou naprosto top střední záložníci. Za mě je trojce Casemiro, Kroos, Modric nejlepší záloha od dob barcelonského Xaviho Iniesty s Busquetsem. A za mě jsou tyhle dvě zálohy za poslední, jdeme tomu, 20 let asi nejlepší. Já ani bych nemohl říct, která z nich je lepší. Každopádně, momentální záloha Realu určitě nejlepší na světě. S tím, že mají fantastický krajní obránce, na, nad záložníky hraje v životní formě Isko, takže plus slušní stopeři s brankářem, takže z mýho pohledu tenhle tým je více než fantasticky složený. Samozřejmě, kdyby nebyli, tak by nevyhráli dvakrát v řadě Ligu mistrů, což se nikdy nikomu předtím nepodařilo. Minimálně pokud se bavíme o novodobé Lize mistrů, ale Real momentálně se nedaří. A fanoušci možná i přirozeně volají po velkých jménech, ať už to Lewandowski, Agero nebo Harry Kane. A jo, na jednu stranu to chápu, chtějí v reálu mít velký hráče, jsou zvyklí, že tam jsou velký jména a naprosto tomu rozumím, ale na druhou stranu ani jeden z těchto hráčů by neřešil současný problém reálu. Já bych to rozdělil na dva základní problémy, které momentálně chybí ve hře Zidanovi družiny. A to je rychlost a individuální kvalita v souboji jeden na jednoho. Neboli schopnost přejít proti hráče a udělat rozdíl individuálním průnikem. A to je něco, co Realu extrémně chybí. Pokud se podíváme na sestavu Realu, tak kromě krajních beků na hřišti není nikdo, kdo by dokázal udělat rozdíl individuálním soubojem jeden na jednoho. Ať už se jedná o Ronalda, Benzemu, Iska nebo Modriče, případně Krose, tak nikdo z nich není vyloženě dribler. Respektive Isko s Modričem dokáží obejít hráče, ale nemají dostatečnou rychlost, aby mu následně utekli. Právě z tohoto důvodu by nedávalo smysl, aby přišel ani jeden z téhle trojice. Protože ano, po individuální stránce by zlepšili kvalitu reálu. Protože samozřejmě mají takové schopnosti, že jsou top a všichni tři jsou fantastický útočníci, ale neřešili by současný problém reálu. A právě proto si myslím, že i když jsou to vynikající hráči, tak typově se do na Realu zkrátka hodí trošku jiný hráči. Způsob, jakým Real střílí většinu gólů, je po centrovaných míčích. To znamená kombinace uprostřed hřiště, následně využití jednoho z krajních beků, který centrovaným míčem hledá Ronalda nebo Benzemu. Pokud se však dostanou do situace, ve které mají při postupné kombinace otevřít dobrou soupeře, mají problém, protože nedokáží udělat rozdíl individuální akcí a přihrávky směřují do strany. Nebo v druhém případě nejde přihrávka do strany, a Ronaldo pouze zkusí střelu z dálky. Právě z tohoto důvodu by mi dával smysl příchod ofenzivního křídelníka, který je zároveň schopný střílet goly. To znamená, není to klasický útočník, ale dokáže dávat goly a zároveň je schopný přejít hráče v sobojích jeden na jednoho a napadlo mě několik hráčů, ale dejme tomu Štveřice, Hazard, Neymar, Alexis nebo Martial, tak samozřejmě každý z nich je trochu jiný, má jiný přednosti, někdo je mladší, někdo starší, každý z nich má jinou cenovku, ale všichni mají jedno společné. A to jsou dva herní aspekty, ve kterých vynikají. Vynikající práce v soubojích jeden na jednoho a zároveň velká rychlost. A to jsou dva herní aspekty, které momentální reál extrémně potřebuje. A právě to proto jsem vybral tyhle čtyři hráče. Stačí se podívat na počet úspěšných průniků za zápas. To znamená, kolikrát daný hráč dokáže obojit svého protihráče a tím udělat rozdíl v individuálním souboji. Ronaldo má méně než jeden úspěšný dribling za zápas. Benzema necelé dva. Ale teď se pojďme podívat na další hráče, kteří by mohli vyplnit tuhle roli vedle Ronalda. Například Alexis 3,5. Hazard lehce přespět. Martial obejde hráče o něco víckrát než Alexis, ale pořád se pohybuje okolo tři a půl úspěšných průniků za zápas. A s tím samozřejmě pak je tady ještě Neymar, který má dokonce přes 7, a je absolutně šílený číslo a ukazuje, jak fantastickým driblérem Neymar je, protože absolutně neuvěřitelný číslo. Tady vidíte, že i dribléři jako je Alexis nebo Martial mají polovinu z toho, co Neymar, takže tam je to absolutní šílenost, ale všichni čtyři jmenovaní vynikají v individuálních soubojích. A to je něco, co Real extrémně, extrémně, extrémně potřebuje. Tohle je přesně herní aspekt, který madridský klub potřebuje. Individuální kvalita v osobních soubojích jeden na jednoho. Takže si teď můžeme ukázat situaci, ve které záležníci dostanou míč hráči, který bude schopný udělat individuální rozdíl. V tomto případě si ukážeme příklad Alexise ale musel jsem vybrat jenom jednoho hráče, aby to bylo přehlednější. Každopádně situace vypadala úplně stejně, i kdyby byl na hřiště místo Alexise Neymar, Hazard nebo Martial. Každopádně v tomto případě dostanou záležníci míč k Alexisovi a následně se celý útok točí okolo něj. Teď si ukážeme několik variant možného útoku s Alexisem. První varianta začíná znovu stejně kombinace uprostřed hřiště s tím rozdílem, že si Alexis zběhne pro přehrávku, obejde Gabiho a následně si narazí s Ronaldem, kde do zakončení dává gol. Znova kombinace uprostřed hřiště s tím, že Alexis si znova zbíhá, znova obchází Gabiho, ale tentokrát obchází ještě Saviče a přihrávkou hledá volného Ronalda, který dává gol. Třetí varianta znovu začíná kombinací uprostřed hřiště. Alexis udělá rozdíl individuálním průnikem, hledá volného Marcela, který má dobrou pozici pro centr a Ronaldo dává gol. Příchod křídelníka zároveň nabízí další možnost a tou je přechod na rozestavení 4-3-3 s tím, že budete mít na hřišti dvě klasická křídla. To znamená, skončí se Diamant, Isko se posune na levičku, místo něj zaujme v základní sestavě Asensio, s tím, že posila bude na levém křídle, a můžeme vidět to rozestávání 4-3-3, tedy další taktická varianta pro Zidana. <laughs> Samozřejmě, tato varianta s dvěma křídly není nic nového. Zidan už ji teď používá, akorát s tím rozdílem, že na křídlech nastupuje dvojice Asensio Lukas. A se vší ústou k Lukasovi Vaskezovi jsem jeho velký obdivovatel a za mě je to vynikající hráč, ale není to někdo, kdo vám dá góly. Lukas vám dokáže zajistit kvalitu v individuálních soubojích jeden na jednoho. dokáže obejít hráče a vytvořit šanci, ale není to gólový hráč na rozdíl od Alexise. Ale dejme tomu, i tohle by mohla být jedna z variant, i když si nemyslím, že by to měla být ta varianta, kterou by měl, s kterou by měl Real dominovat, ale spíš nějaký plán B, pokud například Asensio ne, nebude hrát dobrý zápas, OK, pošleme tam Lukase, a který zase nabízí úplně jiné varianty. Takže i tohle je za mě možnost. V dnešním videu jsem vám ukázal několik variant, jak by reál mohl potenciálně vystoupit ze současné krize a po taktické stránce se stát trochu méně předvídatelným, protože jak bude hrát momentální Real je všem jasný. Jenom je otázka, jestli Ronaldo bude mít svůj den a dokáže to svým čichem na góly zkrátka rozhodnout, což se stalo v minulé sezóně několikrát ale s dalším křídelníkem a s dalším hráčem, který by byl individuálně nepředvídatelný, by byl Real z mého pohledu mnohem, mnohem silnější. A napište klidně i vy do komentářů, jak byste vyřešili momentální situaci v útoku Realu. Nechali byste BBC, nebo byste nakoupili někoho jiného, případně byste zvolili úplně jinou variantu, kterou jsem možná na videu ani neukázal. Dejte mi vidět do komentářů a těším se na vás zase u dalšího videa. Už se blížíme do finiše a já doufám, že se ti moje dnešní video líbilo. Ale ještě podstatnější je, jestli jsi reálně odnesl informace, které ti pomohou lépe pochopit taktiku tvého oblíbeného týmu. Nebo jiných týmů, které sleduješ. Případně fotbalu celkově. A nebo v neposlední řadě ti video mohlo vysvětlit téma, které ve fotbale momentálně brané jako číslo jedna a všichni ho řeší. Tak doufám, že se na ní dostal odpověď. A pokud si to nezachytil během videa, Jmenuji se Lukáš Práža, jsem zakladatel projektu Fotbal netradičně a autor knihy Pohled do hlavy Joseho Murína. Ukázku z knihy úplně zdarma si můžeš přečíst na webu knihacz který právě teďka vidíš na svojí obrazovce. A pokud se ti bude ukázka z knihy líbit, můžeš na stejném webu koupit úplně celou knihu a díky tomu se dostat do naší uzavřené skupiny Fotbal Netradičně Family. Zároveň vydáváme pravidelný měsíční internetový časopis, který si můžeš stáhnout zdarma na webu www.časopisfotbalnetradičně.cz, který právě teď vidíš na své obrazovce. A kromě těch nejnovějších čísel se klidně můžeš podívat i do minulosti, abys viděl, co jsme vydávali předtím a klidně si můžeš přečíst i nějaký starší čísla, protože jich tady máme opravdu, opravdu spoustu. Pokud se ti video líbilo, určitě nám dej like na video, jako jsem právě teďka udělal já, abychom viděli, že tě podobná videa baví. Zároveň, pokud si tu nový, v žádném případě nám nezapomeň hodit odběr, a už vůbec nesmí zapomenout kliknout na zvoneček s upozorněním, to znamená, ať už vydáme jakékoliv video, tak tobě přijde upozornění, že je venku a už ti neutečou žádný informace o světovém fotbalu.